Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude opět nejlepší divácký replay týdne. Docela si činíte, tenhle ten týden mi přišlo celkem hodně replayů, ale tady ten je pravděpodobně asi nejlepší, který mi zatím přišel. Je to od hráče WoofTiger, mýho fellow clanmatea Spinku, který mi poslal tady tu velmi hashtag doporučuji dokoukat do konce bitvu se 140. Už podle screenů ta bitva vypadala extrémně zajímavě, když jsem se pak na tu bitvu podíval, tak nebylo pochyb, že si tady ta hra zaslouží místo právě v této sérii. Nebudu to protahovat, jdeme na to, ta bitva je celkem dlouhá, tak ať nestrácíme zbytečně čas. Hrajeme teda na Yukonu, v celkem takovej, řekněme, asi obvyklejší matchmaking, tím chci říct jenom jedno metko na každé straně. Poslední dobou mi přijde, pravděpodobně za to může opět spojení serverů, ale nehraje se tolik medek, jako se hrávalo, hrajou se spíš heaviny, hrajou se spíš TDčka, což se právě potom projevuje i na tom matchmakingu. Jelikož je jediný medko, tak se mu nechtělo jezdit do rohu, kdyby mohl potkat toho leoparda, případně ještě něco, celý jeho tým jel taky tu levou stranu, to město dá se říct. No a budu mu říkat Simon, protože se jmenuje Simon. Simon tady teďka tak nějak čeká, hledá, jestli tady náhodou neuvidí někde nějaký tanky. Trudu vám si říct, že tady bylo celkem velký štěstí, protože to prase sem už koukalo. Píkl jsem spod tady 4 tanky. Naštěstí nikdo nestihl zareagovat. Tadyhle opět trudu vám si říct, že druhý štěstí, kdy to prase bylo podle mě odhodlaný ho tam prostě vytlačit. Frajer za cenu jedné rány ztratil v podstatě 3/4 svých HPček. Moc nerozumím tady těmhle těm hráčům, co si jako myslí o tom jejich play, co si jako slibují o toho jejich playe. Každopádně už nám tady hnedka ze startu umřelo prase. No a když se podíváme na minimapu nebo kolem sebe, tak vidíme, že ta bitva zatím vůbec nevypadá dobře, protože enemy team propušoval přes bázi. Leopard nám tady právě pušuje na záda, naštěstí náš tým, Simonův tým, relativně pohotově zareagoval a ten Leopard tady dostal velmi nepříjemný nástřely díky velmi nízkému krátkému reloadu, co má 140, tak ho Simon stihl dopnout. 140 je celkem ne úplně zapomenutý tank, to určitě ne, ale moc se teďka nehraje, jsou přece jenom ve hře jiný metka, který jsou asi víc meta. 140, ale samozřejmě pořád hrozně moc legit stroj, ruský metko s výborným dílem, výborným gun handlingem, je to prostě 140, 140 pravděpodobně v žádném stádiu té hry nebude špatná. Každopádně ale když se podíváme na, to, na tu bitvu, tak už to je za 2 minuty 20 sekund 1-4, je to teďka 3v5. Jediný tanky z našeho týmu, tak je právě ta 113, Simon a Waffle, která je na ránu. Chtělo by to rychle vyřešit tady to padebéčko. Padebéčko, trošku opět štěstí, padebéčko zakrtkovalo. Teďko to je 2v5 aktuálně. Simon teďka musí zabít to Bčko, protože tady zleva jsou tady dvě prasata, je tady STčko, je tady Foch. 3 TDčka s velkou alfou, ten Foch zásobníkovej. Tady opět další štěstí, padebéčko neprobíjí, Simon tady zkoušel héčko, bohužel ta penetrace na těch héčkách tý 140 není úplně dostatečná, takže jakmile se to Bčko trošičku nauhlovalo, tak tam to héčko už nešlo probít, naštěstí to vůbec nevadí, protože Bčko bylo na reloadu a Simon se ho tady stihl ufarmit. OK, zabil to Bčko, umírá nám 113, tahle ta situace je 1v4. Simon má 1000 hápek, ale když si spočítáme ty hápka enemy týmu, já nevidím, kolik má tady to STčko, řekněme nějakých 300-400, takže STčko s Fochem nějakých 800 HPček plus minus, budeme hodně zakrouhlovat, tady ty dvě prasata mají dohromady třeba 3000, plácnu 100-200,
je tady cca 4000 HPček, je tady cca 4000 HPček, který teďka prostě Simon musí nějakým způsobem sfarmit, pokud tuhle bitvu chce vyhrát. No a jelikož jsem na začátku říkal, že opravdu doporučuji tady tu bitvu dokoukat do konce, tak teďka se dostáváme, dá se říct, do toho konce. Tady začíná pravá sranda. Na první pohled, naprosto, dá se říct, téměř nevyhratelná situace. Obrovitánská výhoda HPček na straně enemy týmu. Do karet taky nehraje to, že mají dvě prasata, to znamená jakoukoliv ránu od těch prasat Simon dostane, tak už potom bude na ránu od čehokoliv dalšího. A tady, když jsem na ten replay koukal, tak jsem opravdu musel smeknout na tím, jak to Simon zahrál. Potkal tady focha do boku, což je velmi dobrý, díky výbornému DPMku 140 stíhá dopnout toho focha, než se na něj stihl otočit a dát mu ránu. To znamená, snižuje z 1v4 na 1v3. No a teďka nežene se úplně dál, protože neví, kde budou ty prasata, neví, jestli to prase se neobjeví právě někde tady před ním nahoře, nebo třeba tady dole. Co je ovšem super, že se to prase spodlo tady a zatím je samo. Už vidíme druhý tank na kepu, poznáme podle toho, že prostě začal otikávat kep. Je to STčko, který šťastně bouncuje a další štěstí je, že má teda jenom 400 HPček. Tady bude krásný manévr, to prase to hrozně pokazilo. V tuhle tu chvíli, to prase prohrálo hru. To prase najalo takhle dopředu a díky tomu, že 140 má dostatečně dobrou pohyblivost, tak se Simonovi povedl tady ten krásný manévr, kdy se dostal na zadek tomu praseti, aniž by tykl jakoukoliv ránu. To STčko ho opět bounclo, po druhý už, což je samozřejmě štěstí, ale štěstí k takovýmhle huge hrám patří a bez štěstí by takovýhle huge hry nebyly. Ať se vám to líbí nebo ne, takovýhle štěstí prostě zapotřebí. Tykl ránu od toho druhého prasete, který už přijelo, sfarmil to první prase, skoro úplně celý, tady je hezká rána po treku. Evidentně to prase už nemá opravy, tady se pokoušel retracknout. Buď si to prase šetřilo opravy, a nebo se mu stihli cooldownout. Každopádně pásy opravil a tato situace není úplně dobrá, protože to prase není zas tak neobratný a je tady ten cap. On se teďka může despotnout, Simon se teďka musí despotnout samozřejmě. Problém je, že když bude chtít najet takhle z pravý strany, tak najede do toho kepu, takže to prase bude vědět, z jaký strany se on přijíždí. Jinak tady tu situaci už vyřešil z 1v4 na 1v1, už má 5 killů, 16 se nabouncováno, což mu samozřejmě hodně zachránilo krk v této bitvě, 5400 damage, a ještě tady je pořád to prase, který má nějakých 13-14, rozhodně je tady ještě nějaký damage na sfarmení. Takže Simon opatrně odjel, to prase bylo předmířený správně, naštěstí, netrefilo to prase tu ránu, hrozně mocí uspěchal cápek. A tady ta situace by už měla být o dost lepší, protože Simon teďka pojede z kopce, bude rozjetej a to prase ho nebude schopný stihnout. Ještě mu dává amorek, vypadá to, že prase opět nemá opravy, to znamená, že pokud teďka by se mu náhodou povedlo ještě vybejt ránu, tak je ta hra úplně safe, ale vypadá to, že ta hra je tak jako tak úplně safe, protože tápek v tom prase prostě nemá pohyblivost, aby tady umanévroval 140. Takže Simon vyhrává tady tu 1v4 bitvu nějakých 30 sekund před koncem, 6 killů, 1v4 Kolobanov a rozhodně bych tady tu bitvu dal do top 3 až top 5 diváckých her, kterých jsme tady v této sérii zatím viděli. Krásná hra, moc krát děkuju za replay submit. Tohle to se rozhodně zasloužilo místečko tadyhle sérii. Úplný raketa medailí, myslím si, že má každou jednu medaili, za kterou jdou získat kredity navíc. Je tam High Caliber, je tam Koloban, je tam MK, půlovka, válečník, to znamená přes 300 000 zárobek a bylo tady, myslím si, nějakých 1830 base expů, což je naprosto fenomenální číslo. Těžce potahal svůj tým, jediná ta 113 tady něco málo udělala, jinak to byla celkem one man show. Ještě jednou moc krát děkuji za replay, opravdu krásná práce. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitvu,
kterou byste chtěli sdílet se mnou a s celým světem, tak pošlete svůj replay na můj komunitní Discord, odkaz v popisu do roomky replaye. Pošlete tam replay a napište tam pár slov, proč zrovna tenhle ten replay. Jestli je v něm něco zajímavého, nebo prostě zkuste mi ten replay prodat. Tak jo, moc krát děkuju, že jste koukali tady tohleto videjko, doufám, že se vám líbilo. Sledujte všechny moje socials, sledujte můj e-shop touchgit.cz. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo nějakého kontentu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.